tam je kočička. Ano. A tady? Pejsek. Takhle pejsek. Pejsek, ano. Tady je myška. A tady je kočička. Tady je ježek, píchy, píchy, ano. A tady je zajček, hopky, hopky. Tady bude veverka. Papá voříšek. Liška. Není takhle liška. Ocásek. No. Ryba. Plave ryba, ano. A jak je ta básnička? Plave ryba po rybníčku. Nemá žádnou poklaničku. Kam penížky ukládá? Na bříško a na záda. Šikulka a šába. A co máme tady? Tady. Co je to? Žirafa. Tady to. Brum, brum, brum. Medvídek. A tady? Traktor. A tady? Pejsek. A tady? Prasátko. A tady máme knížku. Knížku. A podíváme se v knížečce. Tak, co máme? Kočka. A tady je? To je? Domeček. Ano. Tak. Tady je papání. A bumbání. Jak je bumba? Bumbat, ano, bumbat. Tady mrkvička. Mrkvička. Banánek. Loupeme banánek. Jablíčko. Jablíčko. Tady je brum, brum a miminko, ano, miminko. No, a to je slepička, ano. A tam je ptáček. Tak, tady se jdeme koupat, ano. A tady česát. A co je tohleto? Kačenka, ano. A tady jdeme spinkat. A světlo správně ukazoval. Světlo, výborně. Světlo. A nočník. Nočník, ano. A tady máme. Co tady vidíš? Bunda, ano, bunda. Co tady je? Co tam je? Boty. A tady? Ponožky, výborně. Zase je tam bunda. A tady? Kalhoty, výborně. Tady jsou veliký boty. No, jak se udělá veliký boty? Veliký, ano, boty. Tak. Tam je ťuky, ťuky, ano, ťuky, ťuky, kladívko, ano. Tady je strom. Strom. A kytička. Ano, pojďme ke kytičce. No. Veverka. No. Ptáček. A co máme tady? Podívej. No, to je slepička. No, dělá zuby, zuby, ano, slepička dělá zuby, zuby. A jinak je slepička. Tak je slepička. A kohoutek. Kohoutek. A kuřátko? Kuřátko. Ano, a ty předtím ukazoval koníka, viď? Ano, koníka, ano. Koza Roza dělá trky, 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 trky. No a kravička? Výborně. Kravička. Opička? Tak je opička. Žirafa, ano, a medvěd, výborně, výborně. A tady je veliká ryba, ano. A to je tady lev, ano, lev. A tady je
slon, ano. Ty jsi, ano. Pejsek, kočička. A co je tady? Auto. A tady je? Kolo. No. Gagaga, ano. A ptáček. A tady je? Ryba a žába. A tady je beruška. Beruška, ano, brouček letí. A je konec, hotovo. Jak je hotovo? Hotovo, výborně, ty seš šikulka. Šikulka. A jak seš hodný? A jak je máma? Mama. A táta? Táta, ukaž táta. Táta. Táta, no. A bába? Papa. Bába. Ukaž bába. No. Táta, ano. No, táta. Jede autem a jede pracovat? Jak je pracovat? Lukášku. Táta jede autem. Pracovat. No, Lukáš, pracovat. Tak, co tam máme? Auto, ano. Ťuky, ťuky, kladívko, ano. A tady jsou tuštičky. Jak se maluje? Maluje se, maluje, ano. Není. A je hotovo. No. Ještě? A jak je ještě? Ještě. Takhle ještě. Ještě, ano. A jak je? Měsíček. Měsíček. A hvězdičky? A tak. A to je teda traktor. Žába. Tam je žába. Ano, jedeš po žábě, vy? No. A jak je dík? Dík. Dík. Teda. Tak jedeme. Ty seš. A jak je hodnej? Káček je hodnej, ano. A šikovnej, vy? Jsi šikulka? Zatleskáme si šikulku, jsme šikulky. No.